Kapsíkovče Televize Barrandov uvádí Puppy in my pocket. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás, vidíš všude jen samý přítel, ti pomocnou ruku dá. Tak se s ním jen báječně směj, ať nálada je výborná. Štěňátko po tvém boku každý den, to stráší život tvůj. Splní ti každé přání rozkošné, tak praň ho stůj, co stůj. Malé dejky ochrání v kapsičkách, to je krásnou starostí naší. Dosti sil žádný váš celý den, se s nimi jen směj, to ke štěstí stačí. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás. Velká zodpovědnost. Druhá část. Jak vidím, ty uši vzhůru. Nemůžu přestat myslet na Martinu a na to, jak pro ně najít štěňátko. Princezna by věděla. Je tady tolik štěňátek. Jak bychom mohli vybrat to pravé? To víš jen ty, děd Krunýs to řekl jasně. Jsi naše jediná naděje. Ale já to nikdy nedokážu. Dneska se to povede. Ale no tak, ty to určitě dokážeš. Díky zázraku. Odpusťte, přátelé, to byla jen slabá chvilka. Chápeme, že to je zodpovědnost. Zkusíme ti pomoct. Pověz nám o té holčičce. Co o ní víš? Viděla jsem ji jen jednou, ale vím, jak se jmenuje. Martina. A je moc smutná, protože se jí stýská po její zemi. Po jaké? Po vesnici v italském Toskánsku. Žila tam, ale pak se přestěhovali. Tolik se jí stýská, že sebou pořád nosí olivovou snítku. Co se to děje? Stránky encyklopedie se sami otáčejí. Zastavili se u štěňat maremského ovčáckého psa. Myslíte si to též, co si myslím já? Jedno z těch štěňat. Musí být pro Martinu to pravé. Jo, ale které? Hezky jedno po druhém. Nejdřív musíme najít maremské pejsky. Myslím, že vím, kde jsou. Pojďme se rozdělit. My půjdeme hledat kouzelnou kapku pro zrození na zemi. Ty a zázrak jděte za štěňátky, ale buďte opatrní. Ty, to by asi. Proč tu trávu neochutnáš? Je dobrá. Ne, díky, ale ty si to klidně užívej. To on je ten pravý. Máme to, Imo. Past pro tu malou holku je hotová. Ať to tentokrát nespackáte. Neboj, zmákneme to. To doufám. Buď ve střehu, Krakio, ta holka už se blíží. Buď v klidu, mám to všechno pod kontrolou. Tamhle, bude to tam. Víš, že jsi moc dobrý průvodce? Věděla jsi, že maremská štěňata žijí ráda na venkově a hlídají farmu? To se bude Martině líbit. Netrápí tě něco? Jen mě napadlo, že tam bude těch štěňátek spousta. Jak vybereme pro Martinu to pravé? Až ho uvidíme, určitě ho poznáme. Au, už dost, je to marné. Co zas je? Už jsme to zkusili úplně všude. Kolem fontány, kolem hradu i v zahradách a nenašli jsme ani kapku. A co chceš tedy dělat? Vzdáš to? Promiňte, jen jsem chtěl... hledáme dál. Ne, tentokrát má Čiro pravdu. Prosím tě, Balonko, ještě ty. Pravdu? Jo, mám pravdu, tedy vlastně spíš ne. Povídej, Balono, co myslíš? Už jsme prohledali skoro všechno, ale jedno místo ještě ne.
co to je? To je podzemní chodba, vede pod celým Kapsíkovem. A jak to, že o ní víš? Kam asi chodím, když chci být chvíli sama? Čiro, to nejde. Ale já bych chtěl tu tajnou chodbu taky vidět. Vy dva jděte a zkuste najít kouzelnou kapku, Čiro, a já budeme užitečnější tady. Co pak si tvůj instinkt nemůže chvíli hledět svého? Počkej, tady to je. Tak jdem najít to štěňátko. Jasně, madam. Ta holka a její štěně jsou tady. A královské stráže? Po nich se slehla zem. Takže to bude jednoduché. Honem, všichni na místa. Ano, jak rozkážeš? Už je to tady. Jedno z nich by mělo být to pravé. Prohlédneme si je, ano? Hej! Pomoc! Pomozte někdo! To je Ima! Ima, sestra princezny Amy? A ty jsi Flo, ta protivná holka, o které všichni mluví. A máš něco, co patří mně. Vezměte jí to srdce. Ne! Dost! Co to děláte? Vleč si svého a rač se klid. Prosím, pomoz nám. Já tě varuju, jsme tři proti jednomu. Já se vás nebojím. Dobře, a teď jsme tři proti třem. Pořád chceš bojovat? Ty vždycky všechno zkazíš, Williame. Pojďte, mizíme odsud. Pochytáme je? Spíš se postaráme o tyhle. Jste v pořádku? Máme jen pár modřin, hlavně, že je srdce přátelství v bezpečí. Díky tobě, kdybys je nezastavil, strhli by mi ho ze zápěstí. Ano, rád pomůžu, když to jde. Co když on je ten pejsek pro Martinu? Poslouchej, Tobiasi, nechtěl bys pomoci jedné holčičce, která je úplně sama? Je, moc rád. Ale kam to běží? Opravdu si myslíš, že tohle je ten pravý? Proč jsi vzal ten klacík? Abych měl památku na Kapsíkov. Ano, zázraku, Tobias je pro Martinu ten pravý, už je to jisté. No tak pojď, vezmeme ho k fontáně. Jestli pak Balona a Mela našli tu kouzelnou kapku. Nemusíš si dělat starosti. Balona má pravdu, našli jsme ji. Je to na tobě, Flo. Ty víš, co máš dělat. Jedině ty můžeš. Tobiasi, ty běž nahoru. Do toho a ničeho se neboj. Proces zrození právě začíná. Všichni teď prosím zaměřte svoji pozornost na tento monumentální pomník stojící zde na náměstí. Mramorový podstavec sem byl dovezen na konci 18. století ze západního pobřeží. Zatímco sama socha je mimořádnou ukázkou. Promiňte na okamžik. Martino! Můžu si ho nechat, mami. Slibuju, že se o něj postarám. Už dávno jsem tě neviděla takhle šťastnou. Jistě, že si ho necháš. Hm.
pak? Proč tak smutně? Doufali jsme, že fontána zůstane plná vody. Však ona zas bude. Viď? Hele, něco tam zůstalo. To bude kousek skládačky. Skládačky, říkáš? Ano, jako když se fotografie poskládá z více kousků. Fotografie? Koho? A proč ve fontáně? Možná se mýlím, ale vypadá to jako princezna Amy. Pro milion kostí je to ta. Obrázek princezny se musel obtisknout přesně v okamžiku, kdy zmizela. Pak tedy, když ho sestavíme, vrátí nám to naše princezna. Ano. Myslím, že to je dobrý nápad. Tak na co čekáme? Pojďme hledat kouzelné kapky. Uklidněte se, nezapomeňte, že naším úkolem je oživovat štěňátka. Co tím myslíš? Sezbíráme ty kapky, ale použijeme je jen tehdy, když bude potřeba poslat na svět štěňátko. Princezna by to tak jistě chtěla. Máš pravdu, takhle to uděláme. Budeme posílat na svět štěňátka a přitom sestavíme tu skládačku. Nakonec se Amy vrátí domů. Jenže Ima, to bude kazit. No tak, promluv na ní. Proč musím být na nepříjemné věci vždycky já? Co si to tam mumláte? Relaxujte! A ty už se nezlobíš? Proč? Byl to skvělý den. I když nemám ten diamant, zbývá spousta možností. Ta holka má jednu slabinu. Jo, šlechetné srdce. Ano, přesně. Vrátí se do kapsíkova pokaždé, když bude nějaké dítě potřebovat štěně. A my budeme čekat a tu polovinu srdce jí ukradneme. Ha. Musím přiznat, že jsem si už myslel, že to nezvládneme. Skvělý tým se přece pozná při potížích. A my jsme skvělý tým. To kouzelné cestování mě vždycky tak unaví. Tak si hezky odpočiň. Je pěkné být zas doma. Dobrou noc, štěňátko moje. Dnes se všechno vydařilo. Měla bych být šťastná, ale nejsem. Jak bych taky mohla, když je princezna Amy tam venku v nebezpečí? V českém znění Jitka Ješková, Zbyšek Pantůček, Jana Mařasová, Pavel Tesař, Libor Terš, Eva Spoustová, Jan Bydlas, Ivana Korolová, Pavel Šrom, Eliška Nezvalová. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, zvuk Jindřich Kravazík, překlad Andrea Česaná, texty písní Zbyšek Pantůček, dialogy a režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost. Tak to mě.